byl to dobrý zápas, jako myslím, že to myslím, muselo i lidi bavit všecko, ale taky to stálo plno sil, ani když ten prostě vrál prostě o jednoho míň, tak pořád chtěli jsme hrát, nabízeli jsme si, běhali jsme a máme taky, že bychom chtěli hrát pořád, máme taky toho dost, jako no. Já si myslím, že jsme dobře odpracovali a výsledek dobrý, hlavně 3 body. Trenér prostě říkal, že chce oživit ještě, ať to rozhýbem a já myslím, že se to povedlo a já si myslím, že ten prostě opak nehrál, hrál furt to stejný, že jo, taky furt byli v bloku a možná mi chyběl ten útočník, ale bylo to hlavně spíš o nás, zápas o nás a jak k tomu my přistoupíme, my jsme k tomu přistoupili dobře a za to jsme vyhráli. Jste se slyšeli i pořád z lavičky nás furt tím hrajeme dopředu a já si myslím, že jsme je chtěli hrát a že nás a že to všechny lidi bavilo a stáhli jsme všechny do toho a myslím, že to byl hezký zápas i pro lidi. My jsme hráli minulý zápas s tím Vyšehradem, já si myslím, že taky jsme hráli takhle, akorát někdo, hráli jsme až do konce, ale teďka jsme hráli až do konce, tak takhle to chceme hrát a ať proti nám jakýkoliv soupeř, tak takhle to musíme hrát. A tak já jsem, to je prostě všude ve světě, nebo v každém týmu, kde jsem byl, je to prostě psychologický, že jo. Když jsme hráli, když byl v Plzni, tak vždycky se nám doma hrálo líp. Doma se vždycky hraje líp, jak nás ženou ti lidi, ale my máme tady jako štěstí i v tom, že ti lidi jezdívají ven a budeme 14 dní v Pardubicích, si tam pojedeme, prostě musíme to urvat, musíme tam vyhrát 3 body a posunout se nahoru v tabulce. To je škoda, že vlastně pro nás je ta pauza, protože já si myslím, že nám to teďka nám to jde a jedině škoda, no. Kdyby se hrálo podle mě teďka, tak by pro nás bylo lepší, ale a to jedno, je to prostě jak to je a musíme se připravit a myslím, že hezky, dobře, nebo hezky, kvalitně potrénujeme a bude to dobrý. Kluci to vyjou, že tam prostě budu kopat, na tréninku to dělám pořád a furt jim to tam říkáme, furt jim to tam dáváme do hlavy, ať že když to mám, že prostě hnedka se snažím to dávat prostě za tu obranu, tak kluci to vyjou a chodí tam prostě, no. Něco jsem to odkoukal od Pavla Horváta, ten to vlastně hrál v Plzni, že jo, takhle pořád, že. Takže aspoň trošičku by se k němu přiblížit, protože on tu kapacitu měl skvělou a jeho tak nikdo nenapodobí, ale měl jsem to štěstí se od něho trošku učit. No. Teďka má dneska narozeniny, jak jsem říkal, že mu dám gol pro něho, tak se to nakonec štěstí povedlo. Bylo to hezky kopí, si myslím. A já jsem spokojený, fakt, jako, teďka nám to jde a posunuli jsme se nahoru tabulkou a já to co jsem na toho čekal, prostě hrát a pomoct klukům, tak to myslím, že to zatím takhle vychází. Tak vždycky se dá něco vytknout, ale samozřejmě jsme spokojeni, že jsme vyhráli a ještě takovýmhle rozdílem, i když já osobně si myslím, že ten zápas se aspoň první půli nevyvíjel až na takovýhle výsledek, ale ta červená karta to zlomila. I tak tu první půli oni asi neměli nic, ale bylo to pořád 1-0 a my jsme, nebylo to úplně ono, bych řekl, no. Ale špatný to nebylo, tak abych se tady do toho nezamotal. No tak já si to vždycky užiju, když pak už je tak o 2-3 góly, do té doby ne, ale samozřejmě, jak mě dostali tu červenou, tak pak už to bylo jenom prostě něco nepocenit, ale měli tam dneska Karla Kroupu, s kterým ty souboje bolej a museli jsme se dobře zajišťovat, ale nakonec jsme to dobře zvládli. S ním ty souboje vyhrát je fakt složitý a samozřejmě pokryt ho ve vápně, když je nějaký centra, ale k tomu se oni moc nedostali. No to já furt a i s Šurim se furt mluvíme, aby prostě jeden byl před, jeden za, aby prostě každý odkoplý balon jsme sebrali my, aby jsme jim nedovolili, že prostě ten Karel to sklepne a oni rozjedou proti útok a budeme to zastavovat na našem vápně, to prostě je špatně, když se děje pak. Já jsem furt nevěděl, jestli to ten obránce před mnou bude mít, já jsem tak nějak šel a on to neměl, já jsem to aspoň do země a tím pádem to nechyt. Ten v těch zápasech v Pardubicích je strašně důležitý, potřebujeme ho zvládnout za 3 body a tím pádem bychom se dostali hodně dotáhli na špičku a to přesně chceme.